Gratuluji k vítězství v derby nad Prostějovem. Nejprve vás poprosím o zhodnocení toho utkání. Tak myslím si, že jsme měli dobrý začátek určitě. Povedlo se nám dát rychlýho góla, což je vždycky důležitý. Myslím si, že jsme tady kluky prostějovský trochu zaskočili. A myslím si, že ten začátek byl rozhodující v tomhle. Co předcházelo bitce s Danielem Sobotkou? K té bitce, teďka mám trochu v okno z toho, ale měl jsem tam strkanici s Čuříkem, tuším. Trošku pro mě srab, že se za sebe nechá mlátit z psího spoluhráče, když už tak jsme si to měli rozdat sami. A přijde mi trošku nefér, když někdo vystartuje ze střídačky, dávám hrazdu a začne jako bitka, to mi přišlo takový, ale já z toho nejde prostě utíct z tohohle, takže jdu do všeho, bylo to velký sousto a podle toho to dopadlo. Vy patříte mezi hokejové bitkaře? A tak pár bitek jsem měl, ale nemyslím si, v pohodě. Ale nemyslím si, že jsem úplně bitkař, každopádně když se to semele, tak z toho určitě neutíkám. Jak jste si užil vaše první derby mezi Prostějovem a Přerovem? Tak rád jsem jednu třetinu a kousek, líbilo se mi to, diváci super, přišlo jich dost na to, že přáteláky v tomhle vedru a líbilo se mi to. V dnešním utkání byli vyloučeni 3 hráči do konce utkání, už jste někdy něco takového zažil? Tak to si nepamatuju, ale myslím si, že od pana rozhodčího to bylo trošku zbytečný, že ten zápas se takhle kouskoval těma vyloučeníma a mohlo to pouštět trošku, si myslím. Vás zdobí krásný plnovous, vím, že už jste na toto odpovídal v rozhovoru pro Hokej.cz, to všem, mohl byste to zopakovat i pro naši klubovou televizi. Proč je máte, proč nosíte tak dlouhý plnovous, proč si to neholíte? Tak začalo to sáskou s mým kamarádem Tomášem Rohanem, který působí v Kadani teďka na půl roku. Pak se mi to začalo nějak líbit, bylo mi líto to oholit a teď je z toho vlastně asi rok a 2 měsíce. A holit to asi nehodlám zatím. Petře, děkuji a ať se daří. Díky.